Nasyť českou rockovou scénou. Rock Music. Pořad Rock Music vám přináší společnost Aldixon, bazénový specialista číslo 1 v České republice. Krásný poslech dalšího dílu pořadu Rock Music vám přeje Kusovka. Dnes se můžete těšit na Mardyho z Vips & Fixy, dále na Vojtu Groulíka a Davida Janatu z Vnitřního faktoru a do třetice na Pavla Balka z Traktoru. To je k úvodu všechno a teď už tu vítám Mardyho, zpěváka, kytaristu, skladatele a textaře skupiny Vips & Fixy. Mardy, ahoj. Ahoj, zdravím všechny posluchače. Nový album s názvem Tady to někde je na světě. Tak dáme teď Mardy posluchačům základní informace, co je čeká, když si ho koupí. A říkám, koupí. No tak to, no, když teď se koupí, tak jim tyhle informace z radosti. No fakt, já na albu je 12 písniček. Vlastních pěkných. Vlastních pěkných, které jsme dlouho připravovali. A nahráli jsme je na 5 různých místech a potom, když jsme to všechno nahráli, tak Ondra Ježek, který album produkoval, osmíchal a album vzniklo. Jasně. Pojďme z něho poslechnout první ukázku, kterou bude píseň s názvem Limity, což je vlastně asi největší, dalo by se říct, v uvozovkách rádio hitovka, nebo možná i bez těch uvozovek, co Mardy. Je to taková nejpovedenější, řekl bych, v uvozovkách komerčně píseň? No je to, slyšíš to taky tak? Je to zajímavé na tom je to, že vlastně tuhle písničku jsme chtěli vyhodit. Ale náš kytarista Mejla, který má právě tohle jeho komerčně rádiové cítění je silné, tak se postavil proti všem a prosadil jí a my jsme museli dát za pravdu. No. Ale protože tahle pecka je hodně dobře udělaná, i když pošilhává po té komerčnosti, tak si ji teď pustíme a já ještě dodám, že tady ta pecka se změnila i ve videoklip, o kterém si tu taky řekneme. Tak ale teď jdeme poslouchat Vips & Fixy Limity. Je to jako když odletí mrak, jako když zjistíš, že vlci už nejsou za tebou a že ten rozjetý vlak si právě stih a že si naskočil. Já vím, že mý srdce se zase otevírá a cílový limity nejsou. Já vím, že mý srdce není černá díra a cílový limity nejsou. Zjistíš, že žádný už nejsou, že běžíš a že ten rozjetý vlak si právě stih a že si naskočil jako dřív. Já vím, že mý srdce se zase otevírá a cílový limity nejsou. Já vím, že mý srdce není černá díra a cílový limity nejsou, ale oni jsou hluboko na mým území, ale oni jsou zakopaný, ale oni jsou hluboko na mým území. Zakopaný.
To byla píseň s názvem Limity z nového alba Vypsan Fixy. Mým hostem je právě teď Márdy, lídr kapely. Jak už jsem tu naznačil v předchozím vstupu, tak Limity se staly i videoklipem, což je z mého pohledu, když jsem to poprvé viděl, po dlouhý době hodně dobře natočený krátký film, když to tak řeknu. Hodně dobře udělaný biják. Tak kdo to všechno vymyslel? Kdo psal scénář a kdo to potom dal celý dohromady? Scénář napsali dva borci. Jeden se jmenuje Jordan High a druhý Givinár Kříž, no, takhle si říká. Já vlastně ani nevím, co jsou jména, co přes dívky. Tak tímto se jim omlouvám, jestli jsem to nějak jako zmatlal, ale důležitý je, že se jim to fakt nesmírně povedlo a já jsem za ten klip hrozně rád, protože přesně jako se trefil do toho textu i do té nálady té písničky a já třeba mám hrozně rád spisovatele Roalda Dahla a to mně právě přijde jako takový vlastně, taková poetika toho, jak třeba píše Roald Dahl natočená. Asistoval jsi při tom aspoň trochu, jako když se to psalo? Vůbec. Já jsem jenom přijel do Prahy a sešli jsme se dopoledne v takový lehce podivný kavárně u Cena Music Baru. Tam oni přišli, promluvili jsme si o tom, já jsem jim řekl super a oni to natočili a bylo to hotový. Krásný. Ta hlavní role, ta malá holka, to je tvůj potomek, Marty? Ne. To je kompars? Ne, víš, či to je potomek. To je dítě Bursíka a Kateřiny Žak. Ty jsi tam nechtěl vůbec mít kapelu v tomhletom případě, Márdy? No, tak my se tomu snažíme vyhnout vždycky, tomu natáčení klipu, jo. Což je vlastně, je to chyba, protože samozřejmě, že z komerčního hlediska to je chyba, protože je vždycky lepší, když tam ta kapela je, ale já neznám nic nudnějšího, než někde něco točit a být jako účastník toho, protože vlastně pořád jenom čekáš. Jako v obrázek myslíš, ne? No, studiu. Obrázky, no, když jsi ve studiu, tak je to vlastně taky podobný, ale tam je to přeci jenom v něčem zábavnější, ale tady to je strašný. Já k tomu ještě dodám jednu věc, že když jsem koukal na YouTube klip Limity, tak má od března přes 100 000 zhlédnutí. To už je dobrý číslo, Márdy. Nebo jak to vidíš ty? Jako na rockovou kapelu na český poměry si myslím, že dobrý. Je to... Ne skvělý, ale dobrý. No, přesně tak. Jak říká můj tchán, dobrý je za tři. Ale ne, je to dobrý. Je to dobrý, protože vlastně za poslední dobu je to taková píseň, která se nám nejvíc chytla a myslím si, že by třeba, když to takhle pojede dál, tak by ten milion zase není tak daleko. No není, to není, to není. A to už je pak, to už je ta hranice jako hitů, fulzovka, co vlastně my takhle máme zkušenost s tím, že ty písničky, které mají na YouTube přes milion, který máme asi 4 nebo 5, tak to jsou prostě stabilní kameny koncertů. Tam to dojde ale, Márdy. I Limity tam dojdou, neboj se. Musím začukat. Já ještě musím dodat jednu věc, že tenhle ten videoklip velmi zdařilej, znovu opakuju, můžete vidět v červnovém dílu TV Rock Parády a tam pro něj můžete hlasovat, tak nezapomeňte potom od 1. června www.rockparada.cz. CDčko je natočeno, to jsme tu říkali. Kdo je hlavně muzika tady na tom albu a texty ty jdou všechny za tebou, Marde? Je to tak. Dáme si další ukázku tady z toho alba novýho vašeho, Víři a Zívové, Vypsaná Fixa, a já jenom upozorním na jednu věc, která u Fixy není až tak standardně slyšet, a to jsou ty super aranžované saxofony. Tak jdeme na to. Tady je ta hlava ledního medvěda, evidentně pravá. Pod ní ty a já, první, druhá, třetí antilopa o ryby, ulovili je asi. Soutěživý typ, jo, tak to bylo. Drsný byl zákon jeho země. Ano, tak to bylo. Zákon jeho země. Ty a ty, krok
antilopa kop ulovil je svěží, soutěživý hoch, jo, tak to bylo. Drsný byl zákon jeho země, ano, tak to bylo. Zákon jeho země. Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. Právě nám dozněla píseň s názvem Víři a Zívové. Ta je z úplně novýho alba Vypsan Fixy. Mým hostem je ještě stále Mardy. Mardy, jak to máte koncertně? Koukal jsem na vaše stránky, těch koncertů je tam poměrně standardně hodně. Tak to je hodně velká pohoda, že jo? Že to pořád jako takhle jede koncertně, ale pozveš nás na některé nejbližší letní koncerty? Jasně, tak třeba 10. června budeme hrát v Kralupech a 23. června v Prachaticích a 24. června v Brně. A já bych ještě jako si přihrál polívčičku a pozval bych posluchače na náš festival, který pořádáme 25. 26. srpna, to je trošku dál. A je to takový už, myslím, 11. nebo 12. ročník festival On The Road, kde třeba vystoupíme. Vystoupíme my, nebo lidi Myšík, nebo třeba Mucha, nebo Tisíčáci, nebo Priznic. A kdo chce, tak bydlí někde blízko Pardubic u Lázní Bohdaneč, tak může přijít. Na jakých všech nosičích vyšla nová deska? No tak nejdřív vlastně vyšla na žádném nosiči, protože jsme ji dali zadarmo ke stažení. Nebo zadarmo, dali jsme ji ke stažení na stránky a kdo chtěl, tak nám mohl něco poslat. To je taky u vás tradice. Ale což se ale zlepšilo, protože poměr jako k těch, co zaplatěj a těch, co nezaplatěj, tak se jako jde to v náš prospěch, že dřív to byl třeba každý 60. a teď už jsme to spočítali, že každý 35. nám něco pošle, když se to stáhne. Jo. Takže doufujeme, že se dostaneme někdy na 1/1. No, to by bylo nádherné. Ale to se nestane. No a potom vyšla deska na CDčku za chvilku a pak byla docela dlouhá doba, kdy se makalo na vinilu a ten vyšel právě v těchto chvílích je venku. A ten si myslím, že je hrozně hezký, vychytaný a je to takový artefakt, který bych všem doporučil ke koupi, protože třeba ten vinyl je bílej, což tak často nebejvá. A je tam takový promakaný booklet, kde je vlastně jako tak trochu knižně zpracovaný blok, který jsem o tom nahrávání psal. A má to prostě svoji hodnotu takovou, i sběratelskou. Myslím si, že jo. No určitě. Je to lepší ten vizuál, ten vinyl má prostě větší ten prostor, ve kterým se může náš grafik, maila, kytarista, vyřádit a mně se to moc líbí. Kde najdeme Fixu na netu? To je asi hodně jednoduchý. www.vypsanafixa.cz Facebook. Všechno funguje. Všechno, Instagram dokonce vedeme. Tak. A výborně, tak jo. Mardy, moc krát dík za tvou návštěvu v dnešním 701. dílu pořadu Rock Music a držím palce a rád se s tebou uvidím v září v TV Rock Parádě. To už jsme si slíbili, to platí. Takže díky. No, moc krát díky. Blíží se legendární tisícovka. Blíží se to. blíží. Měj se moc hezky. Ahoj. Čau. Dáme od Vypsan Fixy ještě jednu pecku. Ta se jmenuje Robbie Valentín. A potom tu přivítám Vojtu Kroulíka a Davida Janatu z Vnitřního faktoru. Ale teď už Vypsaná Fixa a Robbie Valentín. To je taky taková hodně zdařilá pecka, tak poslouchejte. Gentleman bludy dámě zásadně nerozmlouvá, to se ví.
srdce i mozkovou kůru šedou. V létě i na Vánoce vyslechne a zbytečně neradí. Nakonec klidně řekne, lásko, já jsem vždycky s tebou. Chci chvíli jako robí z ní, chci s tebou tančit a pak pít, potom zas tančit a pak spát, jednou dvakrát a tolikrát. Chci tady nechat svůj hlas znít, chci s tebou tančit a pak pít, potom zas tančit a pak spát. A žádný shut up, goodbye a fuck to ne. Shut up, goodbye, a fuck, to ne. Gentleman bludy dámě, zásadně nerozmlouvá, je jasný. Nabídne vždy své rámě, nabídne sebe, když je s tebou. V létě i na Vánoce, když svítí slunce nebo padá sníh. Gentleman vždy nabídne, nabídne cesty, které vedou. Chci chvíli jako robí zní, chci s tebou tančit a pak pít, potom zastančit a pak spát, jednou dvakrát a tolikrát. Chci tady nechat svůj hlas mít, chci s tebou tančit a pak pít, potom zastančit a pak spát. A žádný shut up, goodbye a fuck, tak si mě vem. S mou duší šílenou jsem zajímavej, děti mě sežerou, tak si mě vem. Klečím na kolenou, se podívej. Rock paráda. První ryze česká rocková televizní hitparáda. Každý měsíc nový díl na televizi B1 a televizi Harmonie. Kompletní informace najdete na rockparada.cz. To byla píseň Robbie Valentine z nového alba Limity skupiny Vypsaná Fixa a já už tu vítám další dnešní milé hosty, kterými jsou zpěvák Vojta Groulík a basový kytarista David Janata z kladenský punkový partičky Vnitřní faktor. Vojto a Davide, ahoj. Ahoj, ahoj. Čau, ahoj. Vaše nový album se jmenuje Vnitřní faktor 18, to sedí, že jo? Jo, přesně, no, jo. Přesně tak. Tak proč zrovna tenhle ten název? Vnitřní faktor 18. No tak 18 je z toho důvodu, že jsme oslavili v únoru, je to tak, v únoru tohohle roku, 18. narozeniny, takže už to vlastně táhneme 18 let, proto teda Vnitřní faktor 18. Mm-hmm. A to CDčko obsahuje jako úplně nový songy, nebo je to nějaký výběr z těch 18 let zpátky? No, je to takový vejcůc, vlastně chtěl by se říct, jako toho the best of, tak, jako by těch nejlepších písniček, nebo tak to, co my jsme uznali jako za vhodný, co je prostě pro nás ty nejlepší písničky. Mm-hmm. Jsou tam spíš ty aktuálnější věci vlastně ze dvou splitek, které vyšly s našima kámošima ze slovenskýma za trvačnost. Mm-hmm. Jasně, tak pojďme poslouchat Vnitřní faktor, Cesta životem, to je taková aktuální, co se týká textu, veselá, s jasným punkovým nápěvem. Tak pojďme na to. Na
život klel, když po čtyřech jsem šel, hledal jsem tepla žár. Srdce ztratilo svůj tvar na cestě za štěstím, připoutal plesti, šel jsem temným lesem, vodou studenou i suchou pouští sám. Kam mě osud hnal špatným směrem vpřed, však nemohl jsem dál hledat, ještě štěstí jsem dorazil až sem. S vodou ohnivou na svůj život klel, když po čtyřech jsem vše hledal, jsem tepla žár. Srdce ztratilo svůj tvar na cestě za štěstím, připoután k plesti, šel jsem temným lesem, vodou studenou i suchou pouští sám. Kam mě osud hnal špatným směrem vpřed, však nemohl jsem dál hledat, ještě štěstí jsem dorazil až sem. A světla záplavou, smysl žití znám, nic jíc nehledám svým dětským úsměvem. Navždy jsem odbrojen, nikam se nechystám, tady své místo mám. To byla píseň s názvem Cesta životem z nového alba skupiny Vnitřní faktor. Od mikrofonu vás zdraví Kůsovka. Mými hosty jsou právě teď Vojta Groulík a David Janata ze skupiny Vnitřní faktor. Pánové, kolik je na CDčku Vnitřní faktor 18 celkem písniček? A to je asi kámen úrazu, že? Máte to napočítaný? Ale tak teď si nás dostal. Já si myslím. Ty jo, já nevím, tak třeba 10? Je to možný, Davide? Já bych řekl víc, ale třeba 12. Tak to je hezký. Kdo u vás dělá muziku a kdo texty? My se o to tak nějak podílíme, celá kapela. Většinou hudbu děláme teda na texty, to dělá náš kytarista Vašek. A ty texty, povětšinou teda z 90% já, ale ten bytek teda tak nějak se o to střídáme, no. Ty texty, to jsou tvoje osobní prožitky životní? Hele, tak to? Asi i tak by se to dalo říct, je to prostě, nevím, tak to, co mě napadne, nebo chceme třeba na něco poukázat, jako rozhodně nechceme moralizovat, nebo nějak prostě... To v tom ani necítím, když jsem si to poslal. Vyzdvihovat nějakou naší pravdu, to určitě ne, ale takový nějaký prostě písničky o životě a o tom, jak to prostě cítíme my, asi tak. Kde se tohleto album točilo? Protože já jsem byl mile překvapený, že i ty hodně rychlé věci, na ty taky dojde za chvilku, teda aspoň na jednu z nich, na priority, tak mají takový jako čirej, razantní zvuk, že se tam nic netluče, nematla, je tam jasná basová linka, která teda jako opravdu musím říct, že v poslední době, co jsem slyšel natočen basový kytary, tak tady to je teda nářez opravdu, že se tam prosazuje do té razantní kytary, bicí úplně všechno v pořádku, zpěvy v pořádku, jak to vůbec děláte, nebo jak si to vůbec představujete, že punk se takhle nedělá přeci, ne? Tak nějak, punk je přece o tom dělat to jinak, než se to většinou dělá, tak to bych řekl, že nám snad trochu jde. Je to točený ve studiu Praze v Hostivaři, je to složený z dvou nahrávání, které mezi sebou dělí asi 3 roky, takže i celkem pro nás bylo zajímavé zjištění, že ten zvuk zas tak zásadně mezi těma 3 lety se někam neposunul, protože v podstatě tam jsme asi našli to, co jsme chtěli, a v té nějaké lince si jedeme dál. Hlavně Zdeněk Šikýř tohle to asi vnímá jakože a umí to, že jo, smíchat jako. Nebo kdo vám dělal produkci? Dělali jste to s ním nebo sami? Dělali jsme to spolu, nějak jsme se dohadovali, co má z toho koukat víc, co má koukat míň, ale prostě dělá se nám tam dobře a myslím si, že budeme pokračovat. Kolik jste za těch 18 let vydali celkem řadových albumů? Zase kámen úrazu, že? Máte to načten? Tohle si troufnu říct, že vím přesně, je to asi 7. Jo, ale přesně asi 7, jasně. Kdo s vámi ještě v kapele hraje? Je tady se mnou Vojta Groulík, to je zpěvák, je tady se mnou basový kytarista David Janata,
ale tam jsou ještě další dva, že jo? Tak je pojďte představit. Tak potom máme bubeníka Míru Davídka a našeho kytaristu Vaška Bartáka. Jak dlouho jste tady v té sestavě spolu? Tak v této sestavě konkrétně jsme od roku 2006, 2006, ale vlastně celých těch 18 let jsem tam teda já, Vojta a bubeník Míra. Ty to táhnem teda od toho 99. Tak to je krásný. Jdeme dál za vaší muzikou, vnitřní faktor, priority, a to je ten náš upmazec, který jsem pro tenhle ten moment vybral. Jdeme poslouchat. Rockovou scénou. Každý čtvrtek od 6 hodin večer zde na rádiu Fine Rock Music. To byly priority, píseň z nejnovějšího alba skupiny Vnitřní faktor. Se mnou tu jsou stále ve studiu Vojta a David. Jak se daří koncertně, pánové, tak všeobecně? Dalo by se spočítat, kolik vlastně za těch 18 let máte za sebou koncertů přibližně tak jako? Ale určitě by se to spočítat dalo. My to teda někdy nepočítali. Já mám na vás pořád ty otázky s těma ciframa. Ty máš opravdu záludný otázky. No už jich jako určitě dost. Jako. Myslím si, že jich je dost. To je dobrá informace. Tak, nicméně my to máme prostě furt hozený, tak jako, že to je prostě koníček. Nikam se neženeme, nikam se nehoníme, konec konců už jsme taky dospělí kluci, máme své rodiny a své jiné zájmy, a tak, jak je to nastavený teď, tak jsme se shodli, nedávno jsme se o tom bavili, že tak, jak je to teď, tak teď je to úplně prostě perfektní, prostě pár koncertů do měsíce je prostě úplně super. Co po koncertní radovánky? Dáváte tomu ještě i po těch 18 letech za uši? Dovedete se urvat úplně jako do bezvědomí? Já myslím, že my zvládáme i předkoncertní radovánky a i v tomhle jsme docela dobrý a máme to nastavený, že nějaký hudební standard zvládneme i s mírnou kapkou alkoholu v krvi. Tak to je krásný. Takže vlastně si to užíváte od té doby, co nasednete do auta a vyrazíte na open air, nebo do klubu, nebo do kulturáku. Je to tak, jo? Je to přesně tak. Já teda, jestli se nemýlím, tak po celou tu dobu, po celých těch 18 let řídím jenom já. Z 99% řídím jenom já. A musím říct, že když se kouknu na kluky dozadu do auta, tak si to užívám úplně stejně, jako kdyby jsem, i kdyby jsem měl já něco v žíle. Jo. Takže si to fakt užíváme prostě úplně na 100%. Co máte společného s SONP Poldi Kladno? Je tam nějaká vzájemná závislost?
Tak ono, jo, SONP, Poldy Kladno, neodmyslitelně prostě patří ke Kladnu, vždycky patřilo a patřit bude, i když teda teď mě napadá, že kdybychom začali hrát třeba teď, tak bychom si do loga dali možná panáčka legáčka. Ale protože jsme teda začali v tom 99., že jo, tak tam máme prostě tu Poldinku, no, je to prostě neodmyslitelně k tomu to patří. Znáte se s hokejistama z extraligy, s některýma? A to setkáváte se s nima třeba někdy na pivu? No, jako vyložen, že bychom se s nima setkávali, já konkrétně ne, tohle to by spíš právě byla otázka na našeho bubeníka, teda Míru. To je takový fanatický sportovec, on i kdysi hrával hokej. A tady je taková zajímavá věc, že my jsme vlastně pro fanklub Poldy Kladno naspívali hokejovou, jakože teda hymnu pro fanklub, no, Poldy Kladno. Krásný. Jaký jsou plány do budoucna? Koukal jsem na vaše stránky, hledal jsem nějaký šmrncovní videoklip, nenašel jsem ani ťuk, to máte hodně na háku, že jo, tohleto, nebo plánujete tady tý desce udělat aspoň jeden oficiální váš nějaký slušný videoklip, který by se dal použít třeba do TV Rock Parády? Hele, my už plánujeme asi 18 let, no. Ne, to ne, tak třeba 15 let plánujeme, že uděláme nový webový stránky, opravdu, jak říkáš, pěkný, jako šmancovní, opravdu teda fakt dobrý, a 10 let plánujeme, že uděláme klip. A co? A teď jsme si na poslední zkoušce řekli, že to uděláme úplně obráceně, že nejdřív vymyslíme klip a na to uděláme písničku. Takže to máme zatím v hlavách, to máme v hlavách, ale myslím si, že ten čas přijde. Co, Davide? Mám pocit, že písnička bude hotová dřív, protože tu už jsme celkem rozdělali, jsme spokojení, takže jako strategie bude trošku jiná, spíš obráceně. Obráceně, že asi vybíráme teďka nějakou písničku, máme něco vyhlídnutýho, co nám přijde jako ideální, a rovnou prostě se donutíme k tomu natočit i ten klip, konečně. To máte něco vyhlídnutýho, tomu můžu rozumět jako, že třeba 120, 60, 90? Nebo jak, jako, nebo... Ne, jo, chápu, tak nějak. Chápu, jste ženatý, máte svoje rodiny, nebudeme to rozvánět. To se potom vystříhá. Kde, no nic se nebude stříhat. Kde máte na netu nějaké informace o vás? Takže je to www.vnitřnifaktor.com a tam je vlastně odkaz na Facebook a na Benzone, tam se najde úplně všechno. Aktuálně koncerty. Aktuálně přesně tak, koncerty, které teda nás čekají. Objednání CDčka je tam možný taky, že jo? Určitě. Tam je určitě tam e-shop, určitě se tam dá objednat, jsou tam i snad telefon na mě, konkrétně na mě a na Míru, takže kdyby někdo chtěl CDčka, trička, samolepky máme, nášivky máme. Teď, když o tom přemýšlím, my toho máme. Máte toho hodně. Ve skříních, takže určitě volejte, pište, budeme posílat. Já vám moc krát děkuju za dnešní veselou návštěvu a za tu muziku, kterou jste mi sem přivezli. Je to velký oživení. Vždycky punková muzika je velkým oživením tady toho pořadu a držím vám palce, ať se vám daří, co nejvíc to půjde. Mějte se krásně a zas někdy, až bude ten videoklip, kurně, dejte vědět. Tak mějte se krásně, ahoj. Ale díky za pozvání, mějte se krásně, ahoj. Moc díky, mějte se fajn. Chlupatý ráno, tak se jmenuje pecka, kterou si tu dáme ještě z nového alba, který se jmenuje Vnitřní faktor 18 od skupiny Vnitřní faktor. No a dál se můžete těšit ještě na Pavla Balka ze skupiny Traktor. Textů.
To bylo Chlupatý ráno z novýho CD Vnitřního faktoru a já už to můžu přivítat mýho dnešního posledního hosta, kterým je Pavel Balko, bubeník skupiny Traktor. Pavle, ahoj. Čau, Petře. Vy máte za sebou jarní turné, tak jak jste spokojení s dosavadníma koncertama vyprodanýma? Tak nebylo co? Všechno vyprodáno. Nebylo, jo. Ne, všechno to nebylo vyprodáno. Já jsem to nechtěl prásknout. Ale jo, jsme velmi spokojení, protože splnilo to přesně ten účel vlastně propagace nový, poslední desky. Byli jsme nějakých 40 koncertů, vlastně 20 myslím na podzim a 20 nebo tak v nějakým poměru na jaře. A řekl bych, že ta druhá půlka byla ještě lepší, vydatnější, no, jednak už to lidi znali, přišli vlastně po druhý na ten koncert, kolikrát třeba na Moravě, tak to bylo takový vřelejší, bylo to lepší, no. Takže jsme absolutně spokojeni. No, bolit nevím. To už se ty kolíže, ta smetánka, docela dobře, že jo, potom, co jste si to všechno vyjezdili, tu současnou popularitu, když to tak řeknu, a ona tady je, opravdu je o čem hovořit, tak to už je příjemná záležitost. Určitě. Ne? Když jedete někam a víte, že nebudete hrát pro 15-20 lidí v klubu. Tak ono to všechno souvisí se vším. Jako samozřejmě jednak je to záležitost kapely, má to nějaký celý hlubší nějaký podtext, proč jsme tam. Já vždycky říkám, stačí se dívat, jak se to nemá dělat. Jo, a potom, ano, potom, ano. Potom to jde tak nějak líp všechno, že jo. No, ale jako dobrý jde to. No. Máte před sebou letní festivalovou sezonu. A já jsem tak koukal a jeden z nejbližších festivalů je vlastně takový regionální festival, kde to není předspaný kapelama úplně jako šíleně. A je to Rockfest Krupce u Teplic, který se koná 17. června na místním stadionu městském, kde budete hrát ještě ve společnosti se Support Lesbians, tak já bych teď od nich pustil jejich poslední superhit, který se jmenuje Kid. Určitě. Ano. A pak si o tom řekneme ještě něco dál. Skvělý. Tak jo, tak jdeme na to, ale teď Support Lesbians. Yeah.
Posloucháte pořad Rock Music na rádiu Fine Rock Music. To byla píseň s názvem Kid od Support Lesbians. Mým hostem je právě teď Pavel Balko. Od mikrofonu vás zdraví Kusovka. My jsme se tu předtím, než jsme si pustili Support Lesbians, bavili o rock festivalu v Krupce. Máte rádi tady ty menší festivaly, protože tady hraje jenom vlastně 5 kapel. Včetně vás. Já si myslím, že to je úplně jedno. Jo. Samozřejmě, když čím víc lidí, nebo je to příjemnější, že jo? Takže ten kotel pořádný, já nevím, několika tisícovej, tak je to aspoň teda pro mě, nemůžu mluvit za kluky, ale pro mě je to také jako příjemnější. Ale vůbec tam se aspoň pozná, jak moc ti lidi chtějí nebo nechtějí. Jako samozřejmě je, v rámci festivalu je tam x faktorů, jak je počasí a tak dál, že nemusí přijít. Ale teď nedávno jsme hráli zrovna, já nevím, v Třinci nebo ve Vendrini. Pršelo všechno a přišlo nějakých 2000 lidí. Jo. Takže úplně úžasný a já to nějakým způsobem nerozděluji. Moc se těšíme na každý koncert, pokud samozřejmě pořadatel splní určit nějaký základní věci, jako velikost pódia, daná aparat, a tak dál, tak je, těšíme se úplně na každý koncert stejně tak jako do Krupky. No a pokud je spolehlivý a solidní, že jo, ještě tak, no. To je druhá strana věci. Tak já se vrátím ještě k té Krupce 17. června, stadion Krupka u Teplic, tam hrajete se skupinou Šlak z Teplic, Nerea z Ústí nad Labem, Hlahol z Teplic, to je všechno tam okolo a docela výběr. Včetně vás teda a Support Lesbians, výběr dobrých regionálních kapel, takže si myslím, že by se to mohlo povést. Koukal jsem, jak se daří vašemu poslednímu videoklipu, kde jsem měl možnost se zúčastnit křtu v Praze na Nových Manici. Ten videoklip se jmenuje Letokruhy a koukal jsem na YouTube, má za 3 měsíce zhruba 200 000 zhlédnutí. A taky vyhrál v květnu TV Rock Parádu. Signalizuju tyhle ty všechny vaše úspěchy, že už byste se mohli tou muzikou živit, že byste se měli plně profesionalizovat? Nám to přináší radost a doufám, a chceme, aby to tak i zůstalo. Jestli, že nám to trošku teď, já nevím, se daří, to vydáme na další desku, která se vůbec nebude líbit a dařit se přestane, takže nějaký teda doufujeme, že se to nestane. Jo. No doufujeme, že se to nestane. No. Ale cokoliv může nastat a nám to tak vyhovuje. Jo. Máme prostě tolik volného nebo tolik času na to věnovat se na plnou muzice, že jo, tam není. Což je to nejdůležitější vlastně. Pro vás. Dáme Letokruhy. Já už jsem tady o tom mluvil, že to je videoklip, tak jestli jste ho ještě neviděli, tak koukněte na YouTube, anebo koukněte na TV Rock Parádu, tam si vede báječně traktor. Pojďme poslouchat. Předkové nelhali, už je to tak. To když nám říkali, každýmu jednou vlak dojede do cíle a poslední míle je smutný finále. Jsme stromy s osudem a vzácnej druh, každý rok přibude nám další letokruh. Nabitém objemu, svou silou z kořenů, a potom zůstane jenom prach a vzduch. Víš, tady neplatí nejlepší nakonec, cesta se klikatí, najednou spadla klec. Pak můžeš děkovat, svědomí zpytovat. Nečekej, nepřijde životní sůl.
vteřinu, platíme hodinu ze svýho finále. Letokruhy z posledního alba skupiny Traktor. Mým hostem je právě teď Pavel Balko, od mikrofonu vás zdraví Kůsovka. Máte zařazen Letokruhy ve vašem standardním letním festivalovém playlistu na koncertech? Máme, určitě máme. A samozřejmě ten festivalový set je vždycky kratší, že jo? To je 50 minut až hodina, takže musíš se poprat s tím, že vyházíš věci, ať bys je třeba rád hrál, jo, ale Letokruhy tam jsou. Na jaký vaše pecky ještě reagujou lidi, publikum, nejvíc? I z toho minula, myslím, jako který to publikum vygenerovalo jako vaše hity? Tak my jsme vlastně jeli tady toto turné a my jsme to de facto rozdělili na poslední tři desky. Jo, těm prvním dvou máme nějaký prostě jiný vztah, ale tak nějak třetinově jsme to rozdělili a samozřejmě, když to vemu z desky Tmel, tak samozřejmě Bludičky, to je takový song, nebo Amygdala pomalejší, což z té další desky... Lásko žrutí, samozřejmě, na ty jsem zapomněl. Z té další desky maximálně reagujou samozřejmě na Defenestraci, která taky u tebe si velmi dobře vedla. No ano, no všechno vlastně v poslední době si u mě dobře vedl od vás. Aby si lidi nemysleli, že to je nějaká protekce, tak v žádném případě, protože když se podíváte na hlasovací systém TV Rock Parády, tak když tam lezete na tu stránku rockparada.cz a zahlasujete, tak se vám ta tabulka ztratí a nikdo další z té IP adresy nemá šanci si samohlasovat. Prostě zahlasujete z jedné IP adresy a tím to je šmidra. Takže tím se mi tady generují docela jako takový, bych řekl, příjemný skutečnosti o tom,
jak v té české rokové scéně v rámci TV Rock Parády to prostě určitě se lidem líbí. Jo, vlastně, co si pamatuju, nebo samozřejmě Sibyl, který taky u tebe byl v Rock Parádě, jo, dá se říct, že všechny ty kusy, které to u tebe proběhly, tak ty jednak hrajeme na koncertě a opravdu, se, opravdu jsou to takový jako pecky, za kterým se lidem líbí. No. Pavle, Traktor najdeme kde? Traktor najdeme na netu, samozřejmě www.traktor.rock.cz nebo klasika Facebook, kde denně dáváme nové a nové informace, jo, takže tam klasicky. Kamarádů tam máte hodně. Mega, no už. Já ti moc krát děkuju za tvoji návštěvu tady v dnešním 71. dílu pořadu Rock Music a těším se, až se uvidíme, někdy pěkně si dáme pivko na letním open air. Já děkuju za pozvání, Petře, super. Není vůbec zač, já děkuju za to, že jsi přišel. Měj se krásně, ahoj, pozdravuj kluky z Traktoru. Čau. No a protože na blížícím se Rockfestu v Krupce u Teplic zahrají 17. června kromě Traktoru, Support Lesbians, skupin Šlák a Nerea i Hlahol, tak si teď od nich zahrajeme premiérově absolutní novinku z jejich připravovaného nového alba a ta se jmenuje Svítání. Tak přeju super rockovej zážitek. Hlahol a Svítání. Nový single skupiny Hlahol z Teplic. Příště se na vás budu těšit se skupinami The Oakland Sisters, The Probe,
a The Beautifuls. Od mixu vám mává jako vždy Honza Dočekal, od mikrofonu se s váma loučí jako vždy Kusovka a vážené rockeřice, rockeři a popřípadě i rockerčata. Už teď se na vás těším zas příští týden, tak za 167 hodin. Ahoň! Albixon. Vyrábí již více jak 20 let bazény a zastřešení. Navštivte některé z našich bazénových center, kde se vám budou věnovat skuteční odborníci. Albixon, váš bazénový specialista číslo 1 v České republice. www.albixon.cz. Rock music napříč českou rockovou scénou. Rock music.